Tak lidi, zdravím vás u našeho prvního videa. Jsme tady z Maty LP a jsme na Minecraftu na verzi 1.7 kolik? 2? To bylo? Že jo? No jo. Jo. No, chceš nám něco říct teda? Omega steak. No, tak mohli bychom se asi zase pustit do toho. Půjdeme se asi natěžit nějaký to dřevo a jídlo, ne? A aby jsme si udělali... No, půjdeme si natěžit jídlo, no, teď jo, natěžit jídlo. A co máme jídlo. za to za obtížnost? Ani nevím. A normál, tak já dám easy. Jo, to dej. Když tak jsme na našem kanále, kde bychom mohli udělat Minecraft sérii. Byste chtěli. Jo. Pochybuju, že tohle video bude veřejný, ale tak ho sdílnem na Facebookovou stránku. Už to vidím, ty dislikey u toho videa, ty komentáře, ale tak jako vemte si, Takže že... jo, ale točíme poprvé na ten channel, takže... No. Nebudeme... Jenom na tenhle channel, bacha. Potom ještě mám já jeden soukromý channel, kde už ani nějak asi točit nebudu. Tam mám 30. Tam je to docela dobrý, tyjo, já už tam točit Sorry, teďka mi to trošku spadlo. Ty netočíš, jo, teďko? Točím, ale jenom, že mi to trošku spadlo, že fraps mi to trošku bubnul, to když tak vystřihnem. No a... Chceš teda ještě něco říct? Jo. To jsem nechtěl. To je jedno, já jsem chtěl tohle. No, kolik máš dřeva? Mohl bys mluvit? Jo. Oh my god. To je dobrý. Čeká, tak, tady máš crafting, ty. No tak 10. Tady. Já udělám jenom já udělám jenom dřevěný krumpáč, nedělej si všechno. Jo, tak já to asi všechno to jakoby... Děláš. No, udělám to prostě na to dřevo, na wood planky, no. Na planky to udělám. Jasný, na plenky to udělej. Na píny. To už budeme stavět barák, nebo jo, ty kopeš takhle, jo, chápu. No já se snažím dostat před pro nějaký ten kobl. Jo, tak to... Když tak to byl asi nějaký amatérský video, jak to tak vypadá, tak si když tak nedívte. Je to zatím jenom první video a až budeme u 86. videa, tak to snad bude ještě horší. Už budeme u 69. videa, tak to bylo úplně nejlepší. No a tady máš krumpáš, ty. Hovno, těž. Ty Já koko. postavím zatím nějaký barák. Ty koko. No a tady máš nějaký dřevo. Chceš Ty dvoupatrovej, nebo ne? Shit. Můj krumpáč. Nevím. No a tady máš nějaký dřevo, koko. Taky nějaký dřevo. Tady máš koko. Jo, Koko. tak já to dopostavím. Oh my god, hej koko, ty vole. Je docela dobrý. To ano. Už tak nemám originální Minecraft, no. Ale To to nikdo jsem z nás- to když tak koupil, no. No, když to napíšete do komentářů, teď už vidím ty komentáře. Fura, koupím si to, nebo těch si už moc bude. Asi tak. No spíš kupte si to je dalších 1000 korun, ty vole. To je 500, ne? Nebo 600 dokonce. A 700. 700, jo, ježiš, no ty král. Ty vole, já nevím už. Radši koupím na přespejsivku. No. Jo a ještě když tak tady budeme natáčet, takže Minecraft bychom možná točili, možná taky, ne? To si uvidíme. Určitě bychom natáčeli Call of Duty 4, Modern Warfare. Určitě zombíky Jo, to bychom nás baví natáčeli hrozně, to je... a hide and seeky a takhle.
Potom ještě bychom natáčeli tu Goučko, Counter-Strike taky. A 1.6. A potom možná i nějaký ty random org shit bloky. Vlogy. Vlogy. By bylo pak chtělo Však pét, aby jsem si dostal mohl... já takhle z toho mikrofonu s ním jak dítě, ale... To je strašný. Mikrofon mi strašně zkresluje hlas. Jo no. Co to dělá? Ty, Ty tady to hajzle. prase. Počkej, já stavím barák, takový menší pro začátek. Ty Když si hajzle. někde druhou cestu, když tak prosím tě. A když tak Ty nenadávej, hajzle. když tak furt nenadávej, prosím tě. Promiň. Či není to nějaký železo? Železo. Ani po železu. Není čisto. Po železu. Ty vole, já nevím, mám dostat ven do prdele. Oh shit. Jo, to jsi vymyslel dobře. Good job. Položíš sem ten krafťák, nebo to tam nechal? Slyším zombíky, jo, vlastně. Ty vole, tak dělej. Tak já ho zabiju. Živeným krumpem. Dáš mi sem krafťák? Jo, určitě. A to určitě vám znamenat hned. Jo, kam ho chceš? Třeba sem stačí. Do tomu někam. Hoď. Tvořím nám P, co takový ty sračky. A vše budu určitě nadávat tohle. To by bylo dobrý, no. My jsme hrozně toho vulgární, takže bacha, když tak. Ne, nejsme. To je jen Kuba. To jo, no, jsem hrozně... Nedlouho to funguje. Vodáš mi ještě nějaký dřevo a čo vybec maso. Jo, dobře. No. Děkuji, dobrý, to stačí. Ty jo, zase zombíci blbý. Bacha. No dobrý, vám jde po mně. No, zapadni. To je dobrý, on jde po mně. Akorát jsem prolamer. Já jsem prolamer. Ty to prolomil. Ještě kdybyste chtěli, tak bychom mohli natáčet třeba i Hexit nebo něco takového. Ty vole, já si musím dát kobl. To je jedno. Ty vole, pavou. No dodělal, já ho dobiju krumpáčem. Haha, máš toho hovno, kokote. Ty vole, fakt normální. Až moc, no. Já už na tu budu chcípat, už nemám jídlo. Má, tak tady si vem z pecena, tady máš jeden steak. Dva si už sežírou. Počkej, víš co, udělám tohle. Ten mi chutnal steak, ten byl dobrý. Nebyl Ty otrávný. na kámo. Se ti bude hodit. Jo, to se hodilo, no. Já jdu. Sekera by se hodila. No, tak to až potom. Až mi dáš nějaký dřívka ještě, tak ti je co udělám. Co udělám? Blé. Fakt. Jsem se úplně posral smíchy, věř tomu. To víš, no. Já jsem úplně vtipnej. Kámo, to si zaslouží ocenění. No, tady máš. Dík. Takový obrnění. My jsme obrnění jak v tanku, tyjo. Ty jsi taky tank. Ty nemáš krumpáč, viď? Mám. Jaký? Normálně železnej. Železnej. Teda Kde ten, to? kamenej. Tady máš. Sorry. Tady máš ještě plesnivý maso, si ho sežer. Jo, to si dám. To je dobrý nápad.
vole! Shit! Ty hevneš, Já ty. udělám dveře, když tak. Jo, tak jo, tady jsou. No, tak čestky udělám, no. No počkej, já jsem ty dveře neudělal. Aha. Podívej, co jsem to ní tam dal. To je lepší. Jdu pro uhlí. Ty jau, ty hajzle. Černej. Body si ty dveře zavřený. Teda nevím, na jak dlouho. Tak to je Ještě to uhlí asi mám tady nechat, ne? no dobrý, jaký obrněný jak v tanku. To hlavně ten dům nesmíme ztratit. No to bych chtěl to, Optifine. Jo, ty fajn. Já to ti fakt seru. Ten je fajn, no. Asi tak. Ty kokot. Vypadni. Já nevím, Ty skeleto prde. skeleto prdel. Čau creeper bitch. Ty vole, to je buzera. Oh Takže shit, to oh shit. chtělo vypéct to. Oh shit, sklo. já tady chcípnu, já tady chcípnu. Já tady chcípnu. To přežiješ. Jdu domů. Jo, tamhle je ten stánko, kdo střílí po mně. Help me. Ty buzeran, jsem mrtvý. Aha, no. Kde jsi? Já tady v baráku. Jak se jmenuješ? To je mé kore. Já se jmenuješ Kore. Oh shit, víš. Oh, moje hadry. Oh my god, to je mrtvý. Jak dlouho bychom udělali tak ten první díl? A nevím. No já nemám ještě tu lopatu, aha, ona se válí tady. Já bych postavil barák a řekl bych, že teda bychom to mohli ukončit. Že jo? Co už teď? Nebo tak můžeme no tak díl. Tak bychom mohli jít ještě na nějaký dobrodružství. Máme 10 minut asi. Oh my god, železo pod vodou. Tak co, už máme ten barák ještě, ne no. Já nevím. Musím dodělat ještě. On dodělej, no já jdu těžit. Jo, když tak píš, aby si hodil, aby jsme si mohli udělat sklo. No. Nějak pro začátek moc luxusní dům, ne? A tak stačí to. Už mám 4 železa. To seš velký pan. Pan Tatar. A přes půl staku uhlí. Doufám, že máš Minecraft a v angličtině. Jo, nebo já nejsem, já být výborný Čech, víš. Já jsem, že o kameny je postaráno, protože tady je jak moc. Není tam někde ve skladce nějaký železo? Asi ne. Já jdu jen pro železo. Vlastně já se můžu ztratit, když se potom na to nemůžu platnout. To jo no. To ale vlastně budeme si muset pamatovat souřadnice, ještě kdybych věděl, kde jsou souřadnice. Například F3! F3 jo, dík. Já Minecraft moc nehraju. Jo. Teďka Já taky ne. No já si to pamatuju teda. jo, ne. A jaký souřadnice si budeme pamatovat, aby jsme se sem dostali? Nevím. Právě všechny si nezapamatuju. Bo, No, na chvilku střih. takže jsme zpět, museli jsme si dát menší střih. Já teda. No tak ty, no. Máš úplně jedno. Jo, když to je úplně jedno. Jdu na klasický dřevo. Ještě to chci udělat Ale nemám dvoupatrový. jídlo, Když mám tak jídlo. ten barák bude dvoupatrový, jo. Jo. Beru to hezčí dřevo. Okay. Takže já jsem chtěl, jo.
udělat ještě to jedno patro. Takže se mohu dostat nahoře teda v tom případě. No tak to už je teďka jedno. Já je to viděl jednou pohled. Jo, to mě zapálil. Stačí. Další jeho maso zemíčí. Si musím sníst. Když je pěkně hnusný. Co? To maso? Jo. Je docela chutná jako. Tak co? Kde seš? V jeskyni? Jo? Těžíš? Jo. Tak to jo, tak to je dobře. Tak se mi to líbí. Oh shit. Skeleto. Ani nevím kam jdu, ale tak... Jako mám tady i to železo, takže i kdyby jsem našel třeba nějaký diamanty nebo tak. Jo, tak do perfekta. Takže já pokud je najdu, tak... Už Jsem hned... pak s tebou, že jo, ale tak já se postarám o ten barák, ale bacha, až bude noc, tak víš co. Jo. Aha, nic. Taká tichá domácnost. Škat, Já už jdu domů. jo, okay, no tak to pak ještě budu muset trochu zvětšit. To vůbec to zvětšit. Já dám místo už do pece to uhlí. Proč to ničíš? To bylo. Budeš dělat dvoupatrovej? Jo, jo. Tak tady máš ještě 12 dřeva. Aha, tak to si asi hodil, že? Tady máš tuto. Co to uděláme? Tady máš ještě když tak. Si chceš. Aha, no tak to je zase jiný dřevo, že jo. To... Já no, tak hodej do česky. A já tady z tohoto udělám tyčky a dám do pec to železo. Jo, dobře. A ze 44 toho udělám torčky. Mám 2 staky 40 torček. Na to se taky bude hodit torčky. Chceš? Jo, klidně. Dík. No jsou ještě 2 uhlí, tak já to tady přihodím. Tam si ještě budu muset udělat žebřík. Sakra, už nejsou zase tyčky. Ne? Já teď tam spotřeboval všechny. Nevadí. Já se tak dám na větší výpravu. Já bych šel s tebou, že jo. Tak, No tak ty spíš tady teď tam stavěj, já půjdu těžit. jo, když jo. Ať pak můžeme mít nějaký věci, že jo. Ať můžeme mít potom na větší ještě výpravu. Jo. Tak, jo. A tady si takhle, já jdu na velkou výpravu. Ale nějaký to jídlo by to taky chtělo. Tak já si ještě dojdu asi pro nějaký jídlo. Počká, tady zahodím tuto. Tuto napočítám. Jo, takhle to vychází. Stringy se budou hodit z toho. No, to taky. Jo, vychází to dobrý. Tak Lance by to mohlo být, ne? Aha. Když možná by to vypadalo líp takhle. A se ještě vezmu na cestu ten Jo, craft, tak to vypadá líp. se bude hodit. Jo, jo.
Tak ale furt až ráno, ne? Jsi by to chtěl postel, no, postelat teda. Tak počkej, já jdu na ovce. Jo, okay. A jídlo by to chtělo. No to chce všechno, no. Je tam je prasa. Takhle. Tak jo, hrabnu. Prasátko. Jdeš dolů. Čistý, super. Ty prasata se sebou moc nešetří. 3 stejky mi dala. Ještě tak já teď půjdu na jídlo. Kámo, tady je hrozně prasa, tak já dojdu teď na jídlo. Je OK. A když narazím i na nějakou tu ovci, tak... Kámo, tady je strašně prasa. Jo? Je úplně hodně. Ale i zombíku. I creeperů. Bouchni, creeper. To nejde špatný nápad. Ale... Mě zase se vybuchovat za něco. Kámo, to nebyl moc dobrý nápad tady chodit. Ne? Teď jako myslím. Jo, tak to jo, to ne, no. Jako tak jinak je to dobrý, že? Já mám docela málo hápek, jako, to jdu opát, co bych pod mohl. A tak já mám 4. Hele, zombie si na mě bere to. Bere si na mě dirt block. Jo? Jo. Tak pojď ty hovaro. Jo. Jsou kanci. Už mám 20 steaků. Jo, tak to máš dobrý. A tak já ti potom z toho půlku dám, že jo? Jo. Já už jdu dom. Jo, bacha, je tady zombie. Já to trošku šedou, to nevyšlo, takže já to tady dodělávám. Skoro. Oh, jo, to dostí. Já? Bacha, kámo. Maga, jak jsi to udělal? Ne, ten to pak bude pryč. Až to znič. Ty už vypejkáš ty jaký stejky? Jo. Tak to bude stačit takhle. Počkej, tak to nechtělo všechno. No počkej, já si vezmu, jo, já potřebuju, já nemám ani jeden hunger bar a mám 1,5 hápka. A už to nemůže, debil. Bacha, kámo. Bacha na zombíky. Ty si tu kácel stromy? Jo. Proto je tu tolik saprinů. Jsem se dělal. Se je ven, no. Jestli chceš. Ne, k čemu? No i když bychom se mohli zasadit. Prostě je odpálený. Tak já je tu zasadím, jestli chceš, tak já udělám takovou zahradu na stromy. Jo, se jako jenom jdu najíst, aby mi nechci. Jo. Já bacha, nám ničí barák, jo. No oni spíš nám tady ničí toto pole, kam můžu zasadit ty stromy. Aha, no. To je horší. Budu muset jít udělat novou sekírku. A udělám takový epický stromy tady. OK. Ty buzeran, to je jeden. A já to tu trošku osvětlím, jo. Jo, abych to taky mohl taky trošičku osvětlit. A tady tam kolem baráku. Které můžeme bydlet, že jo, si to tady potom můžeme rozšířit. Jo, když jo, ono teda to vypadá... Já už bych, že jsme to mohli teda už vyprout. Jo? Jo, už to čeká docela dlouho. Jo, takže my se s váma lidi loučíme, kdybyste chtěli další... Jo, zombík taky. Tak jo, no lidi, tak na nás tak bude vše videa.
Takže zatím burák lidi.